Tune in, turn on, and drop out. Free boys, free girls, especially free love. Osvobozující, uvolňující, očišťující a průlomové. Děkuji. Bylo fantastický a ty lidi, kterou energii tady dávají, to je fantazie. Pro mě to byl obrovský zážitek a posun. Jeden z nejlepších dnů v mém životě, transformační. A hlavně bych chtěla všem říct, že kdybyste si chtěli dokázat, že umíte udělat ten první krok a poznat, kdy ten první krok dokážete udělat, přijďte sem a ono to přijde. Udělejte ho.